Pokoj a dobro. Teďka bylo nedávno svatého Josefa. A to je pro nás veliká připomínka, že opravdová velikost v božích očích a taková, bych řekl, vznešenost poslání může být trochu jiná, než to běžně oči tohoto světa vidí. Že my vzhlížíme ke všelijakým jako jiným výsluním a hodnotám a kvalitám většinou. A třeba pana Maria nebo svatý Josef jsou pro nás takovým příkladem té posvátné ztracenosti, té významné nevýznamnosti, té naplňující prázdnoty, jakoby prázdnoty. Že ten svatý Josef vlastně ani nic asi moc nevybudoval, ani se mu asi nic moc nepovedlo. Byl vlastně takový psanec, že ani tu roli toho chlapa, že by tam jako tu rodinu museli utíkat někam do Egypta, jo, prostě teďka to dítě nebylo jeho vlastní, ta manželka ani nebyla pořádně manželka. Teďka celý ten život je takový jako jedno dítě, tehdy jenom jedno dítě, taky jako v podstatě trapas, jo. No, jo, navíc asi dlouho se nedožil, že jo. Jo, víme, že tam pak nějak najednou není. Jo. Takže z mnoha úhlů pohledu by se mohlo říct, co to je ten život. A přitom veliký svatý Josef a tradice církve, a to není nachtěný, to je zkušenost, že skutečně svatý Josef je velká postava, která jako celý dějiny nás jako tak zvrchu podporuje a ukazuje se, že je to velká věc prostě. Tak já bych rád právě tou myšlenkou na svatého Josefa nám připomněl, že my tady můžeme jako vzhlížet a směřovat a chtít naplnit ve svém životě a dosáhnout. A ono vlastně to pravé bohatství může být skryté, nenápadné, strašně obyčejné a přitom může být velmi autentické. Takže být dneska jenom prostě tím tatínkem, který prostě přijde z práce a je s rodinou a má rád děti a manželku a tráví s nima čas a hraje si s nima karty nebo s nima jde na procházku nebo a nemá jakoby žádnou velkou službu, poslání, výkon, koníčka. Prostě je to takový jako domácí typ, který jen tak jako žije a v podstatě jakoby moc nic. A přitom to může být veliké, krásné a požehnané a dočká se radosti na dětech, protože ta investice do srdcí svých dětí láskou, přijetím, péčí je prostě možná to nejrozumější. Jo? A i jako v tom rodinném módu, že jako tam vlastně jenom dělá takové obyčejné věci a jako tu práci třeba nemusí mít nějakou extra, jenom tak jako proto, aby tu rodinu uživil, že ani v té práci nemusí být nějaký kariéra nebo úspěch, nebo že za ním něco zůstává. Že vlastně ten člověk se soustředí na to, já chci být dobrý tatínek, dobrý manžel, ten, který to, co mě bylo svěřeno, tady tenhle houfeček, prostě nějak opečovávám, starám se a jsem s tím spokojený, že to je moje místo. To mi Pán Bůh přidělil. Ne každý chlap musí udělat díru do světa. Ne každý chlap musí v něčem vynikat. Jo? Tak tenhle mě ten pohled na svatého Josefa je vždycky takovým upozorněním. Hele, ty hlavně buď jako dobrý a poctivý v tom nejzákladnějším, co ti svěřil v té komunitě, kde žiješ. Jo? Buď laskavej, naslouchavej, vnímavej, pozornej, jo, nebo prostě v tom, když jsi farář, tak prostě tu svou farnost, prostě tam buď, tam pečuj, tam buduj, tam ochraňuj, tam se věnuj, jo, a to v ostatní podle možnosti. Tak zkusme si každý položit otázku, jestli já v tom svým, co v tom nejbližším, v tom základním, jestli tam mám, jako vlastně vidím to své poslání, úkol, smysluplnost a hodnotu. Jestli, jakože vidím, že často ty lidi jako to, co mají moc, nějak ne to, a koukají tamhle, že to by chtěli, tam to by chtěli, tohle. Jo? A že to může být vlastně klam, že právě my máme objevit jako to své místo a poslání v tom, kde jsme a co děláme. Takže když teď jsem v Plzni, tak dělám Plzeň. Jo? A tuhle farnost a to, co mě obklopuje. A až mě Pán pošle jinam, budu dělat něco jiného. Že jako nelpět na tom, až zrovna co, ale jako jak. Jo? Tak tohle mě tak napadlo, že napřímo u svatého Josefa si vyprošovat si u něho, učit se tomu nejbližšímu kruhu kolem mě, věnovat největší pozornost, protože to je z největší pravděpodobností mé místo v životě. Tak ahoj.